Čaute, čaute, vítám vás u nového videjka z Assassin's Creed 3. Není to sice remastered, ale je to Assassin's Creed 3. A co tady dělá Adams? Ne, to není Adams. Je to tady bitva o Monmouth. OK. 28. června 1778. Where is Charles Lee? That Batar. He shows up in the middle of our preparations and just takes charge. Screams at everyone to advance, and then rides away. I am left to pick up the pieces. Where did they come from? Send word that we are falling back! Everyone, to me! Now! Now! I will hold the area while you bring them to safety. I grant you my finest soldiers to serve as your personal guard. There is nothing they will not do to ensure you are victorious. Bonne chance, mon ami. Hodně štěstí, příteli. Bonne chance, mon ami. OK, tak teď to bude zajímavý, joši. No pojďte, vyšmejdi, ještě kousek. BUM! Počkej, a mezerníky se palí. Ty kokot! A ty, zapte je. Zapte ty dva. Tak ty dokážete zabít v klidu, ne? BUM! Zapte je! Zapte je, ty šmejdy, kurva! Tak, pojďme. Ne, dělej, nabít. Ještě nalevo, napravo. Ty vole, já nevím, koho mám dřív zabít. Ono jich je tu tolik, že vůbec nevím, na koho mám dřív mířit. Ne, oni míří, kurva! Ty koko, to bylo jako fus. No jasně, zabijte chaty. Jasně, máme zabít chaty, no a to se vám řekne, že to není tak lehký. Máme, musíme to udržet 2 minuty. 3 dokonce. Bum, sejměte, pojďte uši. Pojďte, to dáme. To dáme. Musíme si nabít. A fire, bum. Easy. Pojďme. Ještě 2 minuty. Poslední 2 minuty, uši. To musíme dát. To musí být pro nás easy. Sejmul jsme někoho, no. Nice, no, ale... Takže moc nám... už od nás nějaký chcípají do piče. Čeky, zapte, pojďte, hoši. Chcípni! Nice. Zabijte 2 chaty... OK. To dokážu jak, ale to by mě něco zajímalo. Takto? No to je jenom zpomalilo, no to máte pravdu. O, zbývající patrioti, to si děláte prdel. Wow. Oh, to bylo jako fus. No pojďte, musíme si nabít. Wow. Pojďte, nabíte dělá, hoši. Pojďme, to musíme dát. Poslední minuta. Poslední skurvená minuta. Ve vašem životě. To musíme dát. Pojďme, musíme se otočit. Jinak nemáme šanci. Počkej, pojď. Tak, tady máte vyšmejdi. Teď by se hodilo, aby jsme se otočili, no. Ale je to těžký se otočit, koukejte. Tak. A když zabijeme kapitána, stane se něco? Tam běhá. Teda ne kapitána, generála. Pojďme. Poslední 20 sekund. Oha. Tak pojďte vyšmejdi. Bum. A kurva, to jsem podělal. To jsem podělal, jestli vypálí, typci. Ty. To bylo jaké štěstí. Napravo jsou poslední typci, pojďme. Yes. Na poslední chvíli jsme dodělali. Dojebali. OK, takže zase budeme ustupovat teď, jo? OK, tak nice. Kolik je jich za námi? Docela dost, jak to vidím, ale... Jo, retreat, no já vím, pane. Tady budeme muset i zachránit nějaký týpky, ne? Se mi to zdá. A jo, fakt, hej. Hej. Hello. Utíkej, kámo, utíkej. Já musím běžet dál, hele. Vy utíkejte, já poběžím dál. Musím tady zachránit nějaký týpky ještě. Než tady někoho zabijou zase.
Nechci je naživu! No, nedokážeš, hele kámo, nechci ti kazit náladu. Ale nedokážete nic. Jenom se necháte ovlivnit mnou. Pojďte sem. Tak, easy. Běž kámo. Yes! O, oh, kolik vás tu je, hoší. Pojďme. Tak, a jsme v bezpečí. Sláva. What? Well done, my friend. You have saved many lives today. Connor? Charles Lee has betrayed you. He forced retreat in the midst of battle, hoping the loss would take the lives of your men and see you relieved of your command. What? I'm sure he will come and spin a tale saying that he was outnumbered or I was somehow to blame. All lies. I will say it one last time. That man is your enemy, and he will not stop until you are dead or dishonored. Connor's tale rings true. Lee was acting most odd upon the battlefield. I will investigate these allegations at once. The time for that is long past. This must be done properly, else we're no better than those we oppose. Never mind the political ramifications of such an act. Should you choose to spare Lee's life, then I will take it myself. Enjoy your victory, Commander. It will be the last I deliver you. Hoho. Tak teď Connor jakože udělal dost, jako řekl dost pěknou větu. Že už pro mě nic neudělá. Mua. 10. sekvence dokončena. Oh, level sa. Ne, to ne. Přestanu používat, ne, to nevíš. Haló? Proč to je tak zpomalený? No, už jsem se bál, že mi to crashne. Something's happened, Desmond. Abstergo has your dad. Where? Italy. Same place they were holding you. What are you two waiting for? Let's go. There's more. Hello again, Mr. Miles. I hope this message finds you well, or as well as it can, all things considered. It appears we now each have something the other desires. I propose a trade. Bring me the apple, and I'll return your father to you no worse for the wear. Should you refuse, he will still be returned, albeit much worse for the wear. I assume you'd like to avoid an unpleasant outcome. Jak chcete, tak vám donesu to jablko. Just not so soon. I wonder if Abstergo even knows what's about to happen. And has this been a part of their plan all along? Maybe they want the world to end. To see it all burned away. Then they'd have their new world, ripe for the reshaping. We talked about looking for another power source, leaving him there. It's probably what he'd want, for us to finish the mission. But I can't. It's hard enough taking a life, but letting one be taken? Knowing there was something I could do about it? Not a chance. Might be I'm risking my life, risking all our lives to save an asshole. What else am I supposed to do? That asshole is my dad. Ten asol je můj otec, no. Tak jo, no. A jak dlouho to bude trvat, než tam dorazíme? They know I'm here, Rebecca. There's no way they don't. This? To byl špatný nápad, no to určitě. Teď se všichni budou dívat na mě jak tyhle, kdyby jsem byl nějaký zvláštní host, nebo prostě kdyby jsem byl, vole, jak to mám říct, nějaký, vole, boss, nebo prostě nějaký VIP. To uděláte. Hand over your weapons and come with me, sir. I can show myself in, but thanks for the offer. I'd rather this not turn ugly, Mr. Miles. Then let me through.
Subdue this object, please. Tak, chcete dostanete ne, ten afrak, no. Tak. Tak, ty dostaneš, ty pojď. Tak. Tebe si užiju. Tak, do další. O, pěkně si dostal na frak, co? Au, ok, teď jsem dostal já. A kdyby mi takovou dal, tak by jsem asi omdlel, ale že by jsem na zemi. Ty myslím já. Fourth floor. Jo, jasně. Well, I see you've learned absolutely nothing since you left us. Walking into an elevator in the middle of a hostile environment. Really? Co myslíte vážně? Where's my father? You'll see him soon enough. Now be a good boy and wait for security to fetch you. To ne. You're gonna have to climb the rest of the way. Jo, jasně to zvládnu, ale tak. Tak to je Desmond Miles, ne? No, teď budeme muset lézt, ne? A náhodou to Abstergo vevnitř vypadá pěkně, jo, nebudu nic nalávat, jo, ale hodně si s ním dali práci, ne? Jste tam udělali jenom nějaký kostky a většinou udělali jenom takový menší. Tak, ahoj dá, jak se máte lidi? Asi ne dobře, když tady vás masakruju. Každého týpka. Tak to uděláš. Vedle. To co bylo, jak mířil na mě a pak to minul, ty vole. Tady vás zas. Vytáta může být kdekoliv. Vezmane. Tudy asi ne, ale tudy, že jo? Ne, tudy taky ne. Aha, takže jsem šel správně. OK, tak pojďme. A tudy ne, taky ne. A tam, počkej za námi, že by něco bylo. Tady to se dá otevřít. Ne, dá, aha. Vede to dál? Ne, co? Vole. Kde mám jít? Aha, tudy. No jasně. Aha, tak co uděláte už, he? Co uděláte? Já jsem tady. Tak. Au. OK, tak ten min najebal pěknou, to si musí uznat. Tak, OK. Přece nevím, co to bylo, ale OK. Určitě on má dva. On má jeden, vole. Hidden Blade. Nemá dva, tak ty vole, to co jsem viděl. Ahoj dá, jak se máte týpci? OK, tak to jste mě jakože pěkně schodil na zem. Nebo odrazil jste mě spíš. No co uděláte? Pojďte, bojujte oši. Nebojte se. Vás tady všechny pozabím hned. Tak nic, no prej. Co se stalo? Oh shit, to bylo jaké štěstí toto. Zničil jste sklo, hoši. Nechci vám kazit náladu, ale... A, vy jste ho zničili tamhle. Tak, ty dostaneš. Tak. Ty další a ty si poslední, pojď sem. Jak odletěl, chudák, debílek, ty vole, toto. Tudy? Jo, tudy musíme jít. Aha, kde to jsme? Jo. Dej mi to jablko. To asi nepůjde, krosy. Speaking of which, it's the 21st century and you're still running around with only a tiny knife for protection? It's stupid. All right, Desmond. Game's over. Not now. Not now. Я исчезну, робота! Нет! Get out! No nevím, ale... Ale něco má v mozku. Tam jsi viděl. Ne v mozku, ale v hlavě. Vypadalo to, jako kdyby tam měl Apple, vole. Zlaté jabko. Pojď sem. Neutečeš.
Nejde, stůj, kurva! Vypadni. To je bláze toto, hele. A pojď, musíme jít za ním, no. Pojď sem. Abyste spolupracovali, ale zapomeň na to, kámo, já tady musím zabít nějakého templáře, pojď sem. In real life, kapa. Ne, to co bylo? Pojď sem, kurva, neser mě. Kam šel? Tady je. A utečeš mi. A kurva, tak mi asi uteče, pojď se neteč mi jde. Už tě skoro mám, neskákej, kap. Ne, to snad ne, toto. Nemyslíte vážně. Ahoj, pojď sem, kam mi utíkáš zase? No ano tak. Kam utíkáš, pojď sem. Okej, okay, to nevím co bylo, ale... Ježiš, už tě mám, pojď sem. Okej. Okay. Okej, okay, to je co zase, ty vole, jak tady skáčeme jak zajíci, vole, jsem a tam. Pojď sem! Ne, to jsou šulí, oni mě zastavili, to mohou mít. Pojď sem, kurva. Neojebávej. Jak ho máme zabít? To se nedá zabít. Tak kdo chce tady bitku? What the fuck? Krosy, stůj zastav konečně, ty vole. Tak mi neutečeš. A mě tady zabil za tu chvíli. Že tě nemůžu sejmout, vole. Stůj, ano tak, Desmonde. Tady pojď, sem pojď. Need to push back, jo. No sláva. Tohle bylo jakože co? Jak jsem ho tady musel nahánět, ty vole, 20 minut. Kde je vidět? Nebo co? Jak si tam jdou ty NPCčka v pohodě, ne? Jako by se nic nestalo. Vidí co? A? Vidíc. To je ten majitel. Hehe, easy katka. No money. Easy katka. Ještě pojď. Lo, to je také epic s to leganou. Musíme si nabít, pojď. Nabí si, Desmonde. Jak je tu likvidu, ne vole. To je tak super, jak je tady likvidu. A otevři se. Oh, hello guys. Necháte mi otce? Konečně. Dad? Not so fast, Mr. Miles. In case you hadn't noticed, I'm the one calling the shots. Now give me the apple. You want it? Fine. Wait! No! Ahoj! You never should have come here. You put everything on the line for what? So you could rescue your father? Yeah. Tak fajn, no. Tak můžeme zpátky ke Connorovi, ne? Teď. Aha. Oha. Ahojda, bojte se. Počkej, co znamená Erko? Co to bylo, vole? Aha. Ohoho. Tohle se mi líbí. Ne, ještě nic já nebudeme, ale pojďme dál. A za 3, 2, 1... Teď! Hoho, tak to je dost mega. Tak jo, já jsem si chtěl ještě trošku užít, vole.
A jsme zase venku. Ty vole, já jsem si moc neužil. To mě nejvíc líbilo. I'd get the power source hooked up before heading back into the Animus. But it's your call. Ale tak já ho půjdu zapojit, ale myslím, že jo, tudy musíme teď. Mhm. Tak pojďme tudy, no. Okay. What is a fact? Is it fixed? Immutable? Certain in its existence and only awaiting discovery? Or might it be changed? Here we learned the answer and thought that it might save us. They were used to command, to control, to own. But we soon discovered another use. When enough sat enthralled and were told to believe, their thoughts took on form. What was imagined became real. If 100 minds could wish away a wall or create a tree, what might 1,000 do? 10,000? More? Might we change the consensus and will the threat away? We resolved to send one into the sky where it might illuminate us all. Once placed, a sentence would be uttered. Make us safe. In this way, we would change the consensus. We would save the world. But it never came to be. We sent a dozen of them skyward, but there was no way to maintain control, to direct the beam, to enthrall the world, to speak the words. Though this was strange and dangerous, what we tried next was worse. OK, tak myslím, že tady bude ještě hodně těch cutscén, jak tam bude Minerva a tak. A tady bude, počkej, kam máme dát vůbec ten zdroj energie? Tady je někam, ne? Nebo tady bude další cutscéna někde? A tady se sadím, no jasně. Our first instinct was to travel back, to change the past. But we could not find a way. But forward, we could look forward. And so here we sought to see beyond ourselves and know what was to come. First we wanted to learn if our work would succeed. But the answer was always the same. So we moved on to other things. But she remained. The one you call Minerva. In time, she too stopped looking, and instead began to speak. She called out across time, in the hopes that you might be saved. She hid messages where none might find them, save for you and those within this place. Fascinating. Tired of it. The cryptic warnings, the threats. Just tell us what you want! But they are. We saw the Nephilim there. We seemed like grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them. Imagine trying to explain all this to a 2-year-old, to a grasshopper. When they said the will of the gods was unknowable, they meant it. Literally. I killed her, you know. I killed Lucy. It was the apple, son. It was Juno. I saw what she was. What would happen if I let her live? I could have stopped myself. I mean, there was a force there. But I didn't have to. I chose to. Desmond. Lucy was going to betray us and take the apple back to Abstergo. I saw the satellite launched. I saw them turn it on, and then it failed. Whatever's on the other side of that door, it benefits Juno.
we need to be careful. Mhm. To musíme, no. Tak teď zapojíme ten zdroj, nebo ještě ne? Tam je ten zdroj, konečně. A zase nám tady budou dávat nějaký ty cutscény. Ježiši, to je tak otravné, mám to říct, ale takovýhle cutscény. Jo, mně se líbí osobně, jo, ale je to tak trošku otravné. A proč jsem šel sem? To jsem nechtěl. A teď se budu muset nějak dostat nahoru. Tudy? Ne, tudy to nejde. Oh shit, aha, tudy. It's raining man, hallelujah. Ok, ne, nechám to. A my jsme i tak museli sem jdou, takže to je jedno. Tak. A jsme tady u toho? Jo, sláva. Tady bude další scéna, jak to vidím. Ale konečně sem dáme tu kostku. Myslíte, že pak už tam budu moci jít dovnitř, když dáme poslední kostku, kterou mám? I'm telling you, there's something down here. Don't be daft. I don't know, maybe they were sleeping or something and we woke them. Some kind of cryogenics or hibernation. I mean, how do we know what the hell they were doing down here? They were working on a bunch of different solutions, but nothing worked. Just went from one to the next, and then, I don't know, they must have left at some point, after the end. I wonder what the world would be like if they'd succeeded. I'm more concerned about what it'll be like if we don't. Salvation. They found a way. Too late for them, but not for you. Sealed to protect it. Though now it bars your way. Find the key. OK, takže já si myslím, že pro dnešní videjko to bylo všechno, když tak nezapomeňte zanechat like, či komentář, či odběr a my se uvidíme u dalšího videjka. Čaute!